jiná druhá polovina, Jitka Schneiderová, Tomáš Matonoha a kytara. Ano. Mě to připomíná tady jednu talk show, jenom vysvětlím jakou. My jsme měli přestávku, jo. A Dela se nedostane ke slovu. Já jsem tady na té Vespě, jo. Já nechci. A oni si tam ten tým, jak vlastně jsem říkal, že má tým, že si tady do Jakoby skočí pro Plzeň. A já jsem taky dostala. A oni jako, tak nechceš, tak já říkám, jsem na Vespě a tak to, a tak mi přineste malou. A oni mi přinesli velkou. Já taky chtěla malou. Proto jsem přišel pozdě. Ano. Je to se může přinést sem? No, a můžeš říct mému týmu. No, a mě to připomnělo talk show, mě se stala strašný průser. Uh-huh. Nebo ne mě, ale mému hostu. Já jsem měl takovou talk show tady. Jsi měl Forbínu. Ano. A měl jsem tam vždycky, že pohostím červeným vínem, jo? Jsi hodný. Jo, jako ty hosty. Měl jsem Klepla a Sobotu. Mm-hmm. Ona se sněje proto, poněvadž to jsou dva alkoholici. A stala se věc, že vypadl port, vypadla technika, to diváci neví, jo? A trvalo to 40 minut, jo? Tak já jsem tam jako vlastně mimo natáčení bavil ty lidi, říkal mi napadl, jestli pustit to. Jenomže jsem si nevšiml toho Sobotu. Lučka, on tu flašku vypil celou mezi tím. Jo, ale diváci to neviděli, potřebil střih. Viděli vlastně Lučka Sobotu, S, a pod Lučka Sobotu hned vteřinu na tom, jak má v sobě litr červenýho, že jo. A já jsem pochopil, proč vlastně ten Luděk se jako nechytl v tom 21. století, jo. Aha. Protože pamatujete si ho, on mluví jako pomalu, že jo, tak ty scénky, Šimek Grossman trvají 20 minut. Hmm. Teďka vy vlastně máte, když si chcete pustit něco na to, tak 2-3 minuty. Pětkrát, no. A ten Luděk po tom červeným víně je ještě dvakrát pomalejší. Takže jako já jsem položil, opravdu já jsem položil tu otázku Luďku a on jako jaký byl ten práskací doktor, že jo, ten jaký zacenka to, tak on, já jsem ho takhle měl v té talk show. To se potom vystříhalo, že jo. Dobrý já den. Mám dvě kolegyně ze Znojma. To je dobře. Slavný, jo? Jitku. A druhou, co mám jako Martinu Prajsovou. Ano. Jo? A manželka vlastně Martina. A ona je vlastně od Znojma, ale jako z takového toho. A oni mají vinohrad velký, jo? To je opravdu, že je to. A bratr je primář cymbálky. Ano. Ano. Takže vlastně já mám jako ano. Daný jako Znojmo, když přijedu se svýma spolužačkama, tak znají každá jako všechny lidové písničky, nejlépe jsou v kroji a zpívá se do rána. Já si říkám, že nepřišla. Pořád. Já jsem vyrůstala ve městě, Martina na té vesničce. Ach, jo, takhle. Ale znáš, u nás... znáš písničku Lásko, Bože, lásko? No jasně, to zná každý, ne? Ty znáš. Ano. Kytaru už máš naladěnou? Mám ji úplně rozladěnou. Že bychom mohli to udělat písničku Lásko, Bože, lásko, kterou oba znáte, v nějakým jako jiným žánru, že byste ji tady zaspívali. Jo, takhle, tak to je možná dobře, že ji mám jako rozladěnou. Rozladěnou. Jak, máš ji naladěnou na jaký žánr? Mm-hmm. No, takhle. Když se rozladí kytara úplně jako, že nejde, jo, já jsem jako léta hrál po trampech, jo, takže já umím hrát i na kytaru, když mi prasknou dvě struny, jo. No možná zkusíme dneska, uvidíme. A mám dokonce i jako, jsem se naučil hrát třeba, když je úplně rozladěná kytara a nejde jakoby na ní hrát. Těším jo. Se. Jo? A to se vlastně hraje tak, že ta kytara se začne používat jako jinak. Ne jako ano. Strunama, ale že děláš jako... bubínek, jo. Aha, to je výborný, to se na Lásko, Bože, lásko hodí. Vypadá to na reggae. To je takový hodně... Tak já máš tady DJ, tak já jsem chtěl být takový jako... Jo, cool. To je jakoby... Tak lásko. Lásko! Lásko! Lásko, Bože, lásko. Lásko, lásko, lásko. Lásko, Bože, lásko. Lásko. Poseru, lásko, Bože, lásko. Na horách nerosteš. Super. Na horách nerosteš. Co říkáš? Neusneš, já nevím. Tomáš je písnička, že? Jo. Kde tě ľudia berú? Kde tě ľudia berú? Uh.
To je skvělý. Kde tě ludě beru? Aha. Oh yeah. Čaka, čaka, ča. Včera jsem se zamiloval, bylo to nějak nízko. Včera jsem se zamiloval, ty jsi byla daleko. Včera jsem se zamiloval, chtěl jsem tě vidět. Včera jsem se zamiloval a nebylo nic. Oh yeah. Teď máme další takovou hru. Je to asociace. To je jakože, co se ti vybaví, když se řekne. Teď řeknu slovo a oba dva řeknete první, co se vám vybaví. Mm-hmm. Nebo druhý. Puberta. Gimple. Cigára. Gimple, cigára. Mm-hmm. První sex. Gimple. Rodiče na zahradě, byt v paneláku. Já jsem se ale klasil, řekli, že jenom rodiče. Ne, rodiče byli na zahradě, byt v paneláku. Jo, to je hezký. Druhý sex. Ježíš, nepamatuju. Tak abych se neopakoval. jako druhý sex, jo? Ale to má být rychlý. Asociace. Jo, druhý sex. To je, až ti to dojde, takže to je pořád ještě má. Tak je takový jako kámen ze srdce, že spadl. Jo? Jako kámen ze srdce, jakože. Jakože i druhý pse poved, nebo ten druhý se teprve poved. Ne, takové, já to tady nechci rozebírat. Já tady, vím. Jo. Máš tam ty jako... No, tak jako, že... Ne, tak kámen ze srdce je potřeba rozebrat, protože to jako druhý sex, kámen ze srdce, pokud to není písnička. No tak písnička. Tam už nemá, tak tam je takovej ten, to není jenom o sexu, ale tam něco děláš poprvý, že jo, tak jako neumíš to, nevíš, jako to, stres, a teď už je to, jo, kam už jo, že už jako víš, kam, co. No, jak se to, už jako, zhruba jako víš, jo. Milfka. Cože? Milfka. Co to je? Milfka. Mě napadlo první slovo zprostý slovo. Jo, milfka, já si myslím, že jak čokoláda. Já jsem milfka, asi neumím mluvit. Manželka. Milka. Manželka. Zprostý slovo. Aha. To je moje asociace k tomu. Jo, takhle, zprostý slovo, že to je. Aha, Přijde ti milfka... No, hnusný mi to přijde. Hnusný. Fakt? Tak co to Ježíš, znamená? Ježíš, doufám, že se nedívá like... manželka teda, já... Je to milfka. Ale to má totiž milfka. Divný asoci, to má totiž milfka? Divný, má ne? Znamená to mother, no. I like to fuck. To je matka, kterou chci... Jo? Aha. Ježíš, on nevěděl, co to je za význam. A tak pořád to sedí, ne? Ale já si myslím, že to tam může zůstat. Jako. Botox. Botox? Mhm. Jehly. Asociace jehla. No, jasný. Já řeknu takové, jako by se to nedotkl, co se mi vybavilo, jako z mýho pohledu jako špatná stezka. Jo. Tudy stezka nevede. Mm-hmm. A, a co se ti vybavilo? No, mně se vybaví krásná žena, která si dá botox a myslí si, že je hezčí, protože jí to řekla jenom kamarádka, co má taky botox, že jo? Mm. Jo, ale takže že vzkaz, jako špatná stezka, že tudy krása nevede, jako takhle jo, jsem to myslela. Jo. No ne, já jsem to chápala, jenom jsem to chtěla rozvinout, tak to je super. Jamu? To je dobrá asociace. Jamu je pro mě jako nejhezčí 4 roky života. To je super. Jako bych to tak jako... Fakt? Vlastně... Tak to je hezký. Stan s podsadou. Stan s podsadou. Dřevohonič. Já jsem dělal dřevohonič a spal jsem ve stanu v tomhletom stanu. No, pionýrský tábor prostě v dětským. Dřevohonič je co? To nevím. Dřevohonič, vysvětlím, co je dřevohonič. Dřevohonič bylo na táboře, byly stany a byla polní kuchyň. Polní kuchyni byly kamna a měli svého kuchaře. A kuchař vařil a někdo to musel topit a schánět dřevo, honit dřevo. Ano. A to byl dřevohonič. Mm-hmm. Jo? Tady jako sekal dřevo, chodil do lesa na dřevo. Jo? A tomu se říkalo dřevohonič. Některá slova je dobré vysvětlit. Ano, ano.
Tomáš totiž strašně touží potom být basker. Nevím, jestli víte, co to je. Já to nevím, co to je. Pouliční hráč. Jo, basker, ano, já jsem slyšel masker. Jo. basker filmových hvězd. Ano. Takže to je pouliční zpěvák a ty, Jitko, budeš hrát cynickou kolemjdoucí. Jo? Tomáš bude sedět, nebo stát asi, že, na ulici, vybírat peníze do klobouku a budeš chtít nějaké peníze a Jitka samozřejmě se zastaví, ale platit za to chtít nebude. Takže to zahrajete, kdy ty se snažíš z ní vyloudit peníze a ona je proti. Tak pojď. Chudák, ježiš. Máš, má ovečko, dávno spát. Je škoda, že si nemůžu vzpomenout na ústřední píseň z filmu Jedna ruka netleská. Jestli tam vůbec nějaká je, ale... Musíš obloudit tu Jitku, aby ti ty peníze dala. Jo, ona mi je nedá sama od sebe. Co všechno si ochoten udělat pro to, aby cynická kolemjdoucí ti... Jo, takhle, rozumím, já jsem myslel jako, že... Jako už tohle mě by stačilo, já už bych ti dala půl baráku, ale teda... Jitce to nestačí. Mě jako napadlo, počkej, tak to v případě uděláme takovej malinkatej upgrade. Jo. Protože teď jsem zjistil, že bude líp fungovat, když to všechno otočíme na druhou stranu. Ty tu ruku už opravdu nemáš. No nemám, já ti mám taky zandanou. Myslím, že to půjde líp. Je jako, to pecka. Štěpán Rak po autonehodě. To jsem nekorektní. Kolik let jsi moderoval, co na to Češi? 16, 18, 19 a kus od 16 do covidu. Aha. 16, 18, 19 a do covidu. Ty vlastně si vždycky nějak představoval ty diváky, nebo ti diváci se představovali sami, jako v AZ kvízu, že jo? Mám rád zahrádku, křížovky. Já to vysvětlím, měnilo se to, jednou to představovali, byla série kapitánů, ale někdy se to vracelo, tak jsem to potom představoval raději já. Představ Jitku, prosím, kdyby byla soutěžící, jak by si představil, jakožto moderátor? Jako, co na to Češi? Tak jestli jo, dobře, dobře. Tak potřebuju, ale... Aha. Jo. Tak potřebuju teda znělku, já to bez znělky neumím. Jako znělku, co na to Češi? To je jedno, nějakou znělku. Ježiš, to je super, že ty prostě reaguješ na znělku. Tak, dobrý večer, já vás tady srdečně vítám v divadle Volka Polívky, kde si konečně můžeme nahrát naši hru, kterou jsme malinko opravili. Nemenuje se Co na to Češi, ale Co na to naše Češka, naše soutěžící Jitka Schneiderová. Potlesk pro Jitku Schneiderovou, která s námi přijela ze Znojma. Jitka bude dneska soutěžit sama, co bychom na ní mohli prozradit. Jitka je v tom nejlepším věku, má hezký koníček, věnuje se herectví, zpěvu a pochází z jižní Moravy, konkrétně ze Znojma. A ještě nám o sobě řekne nějaké tajemství, ale to bych nechal na ní. A má zdatnou soupeřku, co na to Moravačka Adela Elbl, potlesk pro Adelu Elbl, Adela Elbl. Na ní prozradíme možná to, že se začala věnovat humoru, dokonce píše jí knížky, ráda chodí a umí poměrně dobře plynule holandsky. Určitě se na nějakou frázi holandskou dostane, možná tady zahulíme i nějakého junta. Já bych to možná jako nepředal, já bych poprosil dámy a pojďme k našemu stolečku, čeká nás první otázka. Stačíku jsme se zeptali a hledáme pět nejčastějších odpovědí na otázku, co se vám vybaví, když se řekne... Medard, nevím, mě napadl Medard.
Martičko, máš to tam... teď přichází čas tvůj. A já jsem nic nemoderovala. Přesto, kdyby si mohla Tomáše taky představit. Já bych říkala, dobrý večer, přátelé, kamarádi, přijel za námi fantastický herec, rozprávkář, motorista, můj kolega, je to studnice nekonečných příběhů, vášně a talentu, Tomáš Matonoha. A teď už poslední, my tady máme vždycky teleshopping, to je... Víte, co je teleshopping? Že vlastně se snažíte prodat předmět divákům takovou tou formou velmi hravou. Můžete buď spolu, nebo každý zvlášť. A máme tu předmět vždy, který musíte se snažit nabídnout, aby byl jako použitelný jinak, než se běžně používá. My spolu, jo? Spolu to budeme dělat. Dobře. Tak, je, jsme ve dvojici. Jste ve dvojici, takže jeden je Horst. Já budu ten mlčící sígl, tak. A tady máte předmět, který vlastně musíte popsat a prodat divákům, aby, ale musí mít jako jinou funkci, než běžně má. Takže my vás tady samozřejmě s Jitkou, mojí asistentkou, všechny srdečně vítáme. Opět jsme přivezli novou kolekci. Vlastně tady vidím ještě, puste tam tu starou paní sednout na vozíku. Tak, prosím vás, novou kolekci vlastně nejnovějšího nádobí, multifunkčního nádobí za výhodnou cenu. Já bych jenom představil vlastně tady tenhle ten základní hrnec. Výhoda tohohle hrnce, podívejte se. Je to hrnec. Ano, už ta váha je velice jako příjemná. A v momentě, kdy těch hrnců máte více, není to nic těžkého. Samozřejmě hrnec má jaksi multifunkční jako schopnost, že můžete zároveň, když vylíváte třeba zředinou vodu, pomůžete si takto a vlastně, když vylíváte, tak zbytečně se nepokecáte, voda neteče kolem. Samozřejmě další obrovská výhoda tohohle toho hrnce je, že vlastně, když napařujeme při napařování, už zde máme dva otvory, a které samozřejmě můžeme eliminovat, že vlastně to otevřeme a hrnec se vypařuje mnohem celý. K tomuhle tomu hrnci máte možnost dostat nejen celou sadu hrnců, ale v ceně ještě celá sada příborů, poklice a velice praktický smeták, který má vlastně ještě univerzální násadu pro dámy, které když jsou večer sami a jsou jaksi opuštěné, mohou vlastně jako využít pro mnoho jako jiných věcí. A samozřejmě pánové, kteří samozřejmě hrnec nemají, když jsou sami, mohou tohleto použít. Samozřejmě v samotě, dá se to jako využít v momentě, kdy třeba chybí nějaký ručník, chybí nějaký kapesník, chybí prostě nějaká pomůcka. Je to velice praktické, okamžitě můžeme to a hnedka vlastně vidíte, a to jsem dělal schválně, poněvadž tento hrnec je na rozdíl od jiných hrnců z Německé demokratické republiky nerozbitný. Jitka Schneiderová. Děkujeme. Tomáš Matonoha. Děkujeme. DJ Messer, děkujeme divadlu, já nevím, divadlu Bolka Polívky, děkujeme vám, že jste přišli, děkujeme vám, že se díváte a komentujete. Děkujeme.